Zdravíme všechny, já jsem Tomáš. A já jsem František. A budeme se snažit o to být vašimi průvodci ve světě letošní univerzitní Kopané. Stejně jako v letech minulých se i letos rozběhly hned 3 ligy. To sebou nese spoustu zajímavostí, jako například pikantní souboje ženských týmů v lize třetí. A nebo celou skvadru premrhaných talentů v soutěži nejvyšší. Teď už se přesuneme do třetí ligy, kde spolu na Lužánkách sehráli zápas týmy Já myslel, že půjdeš Loverboys FC. Aktivnější byli Já myslel, že půjdeš, když se již ve čtvrté minutě po skvělé akci Jana Podmola prosadil Hynek Bačík, pak už žádný zásadní moment ale nepřišel. Vstup do druhého poločasu lépe zvládl tým Loverboys FC, kdy se mu nejprve povedlo srovnat a pak i dvěma brankami celý zápas otočit. Nakonec tak porazili tým Já myslel, že půjdeš poměrem 3-1. Náš výkon byl hodně srdnatý, bylo to o bojovnosti a myslím si, že nám hodně pomohlo i ten terén, protože kdyby nebylo mokro, tak myslím, že bychom se soupeřem takovou vyrovnanou partii asi nehráli. Zajímavější začátek reportáže jsme si snad ani nemohli přát. Nyní se ale přesuneme na druhý konec Brna, kde se hrálo utkání první celouniverzitní ligy. To se konalo v deštivých Bohunicích. V rámci tohoto zápasu se potkali týmy RBSS a Premrhané talenty. Druzí jmenovaní měli zápas pevně ve svých rukách a po třech brankách se už tak soupeř zmohl jenom na snížení zápasu dvěma trefami. Zápas tak skončil 3-2 ve prospěch talentů. Jsem zvědavý, co nám oba dva tyto týmy převedou v dalších zápasech, během kterých se na ně podíváme. Co nás čeká nyní? Nezapomněli jsme na nic? Druhá liga. Tu jsme úplně vynechali. To by nám ty lidi dali. Druhá liga se hrála opět na Lužánkách a tým tak určitě v ní zvládl udolat Hertu Zevlín. Hráči Herty svou aktivní kombinační a běhovou hrou dělali tak určitě zejména ve druhé polovině problémy, to mělo ale po dvou trefách zápas ve své režii a nedopustilo již žádný větší zvrat. Když pak zvládli vstřelit i branku třetí, bylo o vítězi víceméně rozhodnuto. Za Hertu Zevlín dokázal už jenom snížit jejich golman Jan Chlápek. Zápas tak skončil 3-1 ve prospěch týmu tak určitě. My určitě nejsme spokojení, my jsme chtěli vyhrát dneska, ale neproměnili jsme hodně šancí a tohle se mi dneska rozhodlo. Závěrem si ještě prohlédneme tabulky Starobrno univerzitní ligy v Malé Kopané. Ve třetí lize vevodí Loverboys FC s 9 body, se stejným bodovým ziskem je na druhém místě Piešťanský Slang a třetí místo okupuje AC Sudety 1988 se 6 body. Ve druhé lize je pořadí následující. Do čela se dostali Boca Juniors se 7 body, v těsném závěsu za nimi se nachází Dopiem a Pudem a třetí místo okupuje Herta Zevlín. Oba dva týmy se pyšní stejným 6-bodovým ziskem. V první lize je na čele Agrostroj s 9 body s 2-bodovým náskokem na FC Protest a Premrhané talenty. Ti mají bodů 6. To ale bylo kolo, že? Spousta nádherných akcí, skvělých gólů a ještě lepších utkání. Jestli se v příštím kole podaří lepší akce, se bohužel dozvíme až v dalším vydání našeho magazínu. Zatím se těší a z provocovského křesla se s vámi loučí Tomáš Beránek a František Petru.